Ale jak říkám, já proti Morimu nic nemám, kromě toho, že prostě vykládá dál na internetu, že jsem se mu nějak neomluvil a nic se mu nevrátil, jo, protože to je jo. Podle mě by se spolu měli všichni zajít na oběd. Úplně všichni. Úplně poprvý všichni. Úplně všichni. Úplně nikdy. Nikdy. Nejdřív se tady s ním potřebuji sednout. Nikdy si s ním nezajdu a kámo na oběd. Jídlo musí chutnat. Jídlo kámo mi musí chutnat. V tu chvíli, co tam bude tady ten lhář, vykládá tady ty nikdy mi to jídlo nebude chutnat. Budu nasraný za to, že jsem za to jídlo 400 a nebude mi chutnat. Hrozně bych to chtěl, prostě i s Morim, se vším, prostě na oběd, jen zapomínat na dobrý časy, u Dobřice jako všichni mezi sebou. Já bych chtěl vidět Patrika, Koťase, od kdyby se neviděl, a to by to bylo cool, co myslím. A pak gangbang. Říkali, že Handys měl vlastní slovo a oni byli jako zaměstnanci, které zhazoval. A to je pravda, jako tak dřív, já takový ten arrogantní. Jo, jako, jo, já jsem byl takový sobecký mindset jsem prostě no, tak zase prostě byl ten velký youtuber a my jsme byli jako ty, jo, jo, a tak jsi to jako brál. Hele, já třeba jsem rád za tu kauzu, jo, sice nemusela gradovat, jako mohli jsme prostě pobavit ty dášní videa, jo, z toho by byl už samotný backlash. Kam ta největší blbost byla, že jsem vydal já to druhý video. To jsem také pochopil, ale já si pamatuju, dostane tady já si pamatuju, že to bylo období, kdy já jsem každý den přišel ze školy a kam odpoledne do večera jsem koupil jenom na reakce ohledně a třeba týden jo. V kuse. Já jsem třeba neviděl žádnou. Neviděl? Tyva, k tomu já tak jsem viděl v začátek tý Duklokový a kámo, ta byla tak strašně zaujatá. No tak hele, no toho kámo, to je nejvíc, to je nejvíc. To je nejvíc. Já bych chtěl, kámo, někdy vidět Dukloka, kámo, který má zaujatou reakci. Kámo, to je, a to je přesně ono. To je přesně ono, kámo, o čem tady celou dobu mluvím. On si celou dobu myslí, že jsou všichni proti němu zaujatý. A on je ten dokonalej. To je přesně ono. To je přesně kámo ono. To je ten problém, co on má. On nemá v sobě takový ten půl sebe záchopí, že si řekne a dobře, tohle jsem po***al. Tohle jsem po***al, musím to, musím, ne, nemá kámo. Všichni jsou ne, všichni jsou zaujatý, všichni jsou idioti a on je chudáček. Kámo, tak to prostě je. Tak on to prostě má kámo. Hned vypnul. No, že jsi tam, vole, schodil vyradu. Kod komplexní. Prostě ho umíš, jako. To je právě to, co chci zmínit. Já vůbec nevím, kde se to ve mně vzalo, že jsem řekl takovou jestli náhodou, já jsem si to třeba nespletl nějak se smlouvama, víš co, že mi to vládne. Nevím, nevím, ale víš co, fun fact na té mojí reakci. Já jsem nechtěl, aby ta reakce působila nějak útočně a chtěl jsem, abych všechno, co tam řekl, je prostě real. Kámo, tak tohle nejvíc právě co řekl. Pokud někdo viděl tu reakci, nebo viděl nějakou reakci tehdy čekal na Dukloka, vole, radio a tak dále. Všichni se shodli na tom, že já jsem řekl moji reakci na Handyse, tak jak to bylo, řekl jsem to slušně, řekl jsem to v pohodě a Handys celou dobu udělal reakci jenom to, že mě urážel, že jsem tlustej, že jsem blbej a že jsem negramotnej. Puste si ty reakce, je to dostupné na internetu, prosím. Vidím tady, že tady píšete true, to neřekl, Pavel tady taky moc dobře ví, o čem mluvím a to se mi kámo líbí, že on kámo, on je úplný debil, že on si vůbec neuvědomuje, to nejde říct jinak. On je úplný debil, že on si neuvědomuje to, že ty videa jsou furt dostupné na internetu. Jakože, kámo. Takže, podívej na argumenty. No, no, v tom druhém uchu jsem měl celý no, já vím. Já jsem to říkal, že jo, no a selhalo to, takže prostě. V té době já jsem byl prostě v patové situaci, víš co. Jeden názor proti pěti. Chtěl jsem, aby to bylo v chillu a tohle. Ono to v tom videu určitě bude v nějakých částech vidět, ale já v tom druhém uchu mám AirPod. A já jsem volal s jednou osobou. S Jakubem Patakem, spoiler. Aby mě třeba jako zastavil, kdybych řekl nějakou blbost, nebo kdybych třeba, já jsem mu říkal. Bracho, ty jsi byl jak hudvínek, ty jsi byla bloudka. Jo. Já jsem mu ještě říkal, že hele, prosím tě, já v tom videu nechci říct nic špatně, nechci tam působit útočně a takhle, prostě buď se mnou na hovoru. A my tam, hej. No. A kámo, v tom videu jsem jel úplný s... Já popravdě neviděl ani jednu reakci na freshmany od nikoho jiného. Já jsem neviděl taky žádnou. Absolutně jsem já jsem vždycky, viděl jsem první třeba 2-3 minuty od Dukloka, to jsem hnedka vypnul. A pak mě napsal CheckCloud, jestli chci jít na stream, si obhájit jako svoji verzi. Teď jsem se podíval na ten stream a na tom streamu byl on, Rady, Mori a Vítek. V tu dobu 4 lidi proti mě zaujatý místo. Kámo, to je nejvíc, ty vole. Kámo, to je prostě nejvíc. Jakože, kámo, to je nejvíc. Jakože já teda se nemám co říct.
že Checkout, který dělal ty vole docela dobrý reakce tehdy, byla jeho největší éra, Rady, který nikdy nedělal zaujatý reakce, nikdy, já s Vítkem, který se obhajovali, protože jsme viděli, že jsme v právu, a on řekne toto, no tak to je top. Tam měl jít bránit sám, víš co? No jo, chápu. A hlavně trošku podpásovka, no. Jak jsme? Mně se kámo líbí ten doktor s tím Vítkem, že jo. Kámo, máte snad kurva vlastní názor, ne? Vážně si myslíte, že když je tam Checkout, Rady, já, Vítek, tak jsou všichni tam zaujatý proti Handysovi? A Handys si myslí, že je kámo ten dobrý a pak tam on nejde? Takže tebe, když odsoudí za vraždu, tak ty neoprávněně, tak ty nepůjdeš k soudu, protože jsi tam všichni oproti tobě zaujatý. Ty se nepůjdeš obhájit? Co to je, kámo, za píčovinu? Seriózně, pokud někdo, kámo, si myslí, že mluví pravdu, vyndejte si hlavy z prdela, začněte poslouchat. Já jsem píčus. Já říkám, kámo, sračky někdy. Ale tohle, jestli tomuhle někdo věří, tak jste hloupí a zaostalí lidi. To nejde říct jinak. Nejde to říct jinak. Já se omlouvám, pokud vás urážím, ale je to tak. Jak jsi mě, měl to udělat na dva dny, že jeden stream oni, druhý stream já. Měl bys to víc kontentu. To taky. A ještě jedna věc, ty vole, kdy mě jako čekal, v ten moment mi jako už konečně došlo, že Čeky je fakt, ty vole, úplně brain dead entita, vole. Protože já jsem se to zapnul, to bylo ještě den předtím, než tam byli kluci, tam byl sám. A on se koukal na to účetnictví, jak jsem ukazoval v tom videu. Mm-hmm. Ale že kámo, on tam má napsaný jen ten hlavní kanál, co ten druhej, co spolupráce? On tam takhle lítal myškou nad tím seznamem, přesně vedle měl sloupec showmeni, pasmeni, spolupráce, donaty. A on řekl, kámo, tam je jenom tohle, jo. V ten moment jsem to vypnul, že... Aha, jo. Excel tabulky, jenom bych chtěl říct. To je super, no. Excel tabulku si můžu pozměnit, já můžu si pozměnit kdokoliv. Kdyby si ukázal radši faktury, které jsme do dneška neviděli, ale screeny z konverzace, co se ti hodí, sem dáš do videa. To je jednoduchý, viď? Ale ukázat faktury všechny, kolik jsi vydělal z toho. Záměrně říkám, kolik jsme nevydělali, ale kolik vydělal on. To už je těžší. To už bolí, to už nejde. To už nejde, ty vole. To je irrelevantní brát názory od něj. To byla klinič, screenshot. Hlavně, že jsem tam ukázal ten monitor na půl vteřiny třeba. No, ale nešlo z toho nic přečít. Právě. To byla bílá obrazovka. No, takže prostě jako tahle stará reakce byla z mojí strany úplná dementnost. To je legendární... legendární pak byla reakce na to, na od Checklouda. 5 hodin. 5 hodin jako reakce. A to bylo, já si pamatuju, já jsem viděl celý live a pak jsem přišel ve 2 třeba jako ze školy, ve 3 to začal a fakt třeba do 10 jsme to řešili. A já jsem pak byl i na kolu s Checkloudem a byl jsem tam nějaké konci a fakt jako to se řešilo jako blázen, to fakt jako, že celý den se nic jiného nedělalo, když jsem prostě koukal na Checklouda a jeho reakce a jsem říkal, když to skončí. To, co říká, prostě to je to, co se mu hodí. No, je to tak? 5 hodin. Tak. Freshmenu, takže to jsou freshmenský peníze a vrátí se zpátky do videí. Takže zpátky na jeho bankovní účet. Hra o 30 tisíc. Kdo ty peníze dostal? Ty vole, já jsem byl drsnej, já jsem byl úplně, že... To si píš ostrej. Chceš říct, jaká tam měla být ta politika? No já vím, jaká tam měla být politika. Ale oni ne. Oni ne, no. Tak zkus to shrnout třeba. Tak pozor. Prostě, když tam bude nějaká soutěž o 30 litrů, tak vlastně jakoby ten člověk vyhraje těch 30 litrů, jo, ale těch 30 litrů jakoby nedostane, ale třeba když se bude točit další video, že 100 000 hotel versus 100 korun hotel, tak do toho 100 000ového hotelu jakoby půjde ten, co vyhrál tu poslední soutěž. Ano. Teď se jdu projít. Takže před chvilkou to bylo to, že nám to vyplácel procenta, teď je to vlastně tak. Šabrčeče, tak ho nechte. Jsem si vybročil kam. Takže před chvilkou to bylo tak, že nám vyplácel procenta, a teď je to tak, že jsme to vlastně dostávali. Bude mít jakoby tu výhodu, že jde do toho lepšího. A nebo třeba kdybychom dělali se s nějaký vykupování a třeba kdybychom koupili 5 PlayStationů, tak prostě PlayStation půjde tomu. No jo, to? No jasně, chápu. No jasně, chápu. A teď už to chápete i vy. Snad, jo. Jakoby... Pokud někdo chápete, tak jsem se to rád, že to chápete, protože já vůbec.
Tohle politikou jsem jako, asi nám to jako spíš podle mě nedošlo, jak jsi to asi myslel v té době. Zase komunikace. No, zase komunikace, ne, že ty si to nebyl taky schopný vysvětlit, ty jsi nás taky dlouhou dobu ghostil. Já jsem byl hrozný kokot. Strašně, kámo. To si píš? Na facku. Pokud teď Handys nechce být za totálního čumáka, ať ukáže všechny faktury, co jsme dostali z freshmenů. Kámo, třeba tohle je úplná největší píčovina, co mohu říct. To jsem, to chápu, chápu, jsem to chtěl vidět, no, ty faktury. Jako to jo, ale... Co já bych na internet shareoval prostě nějaký tamhle, vole, no jo, jo, inside, jo. Víš co, to už rovnou mohu říct, že hej. VTF, proč to je blbost? Dámy a pánové, toto píše gamer, jo, jenom jako my. Kámo! Ale dej nám pin kód od banky. No, to chtěl jako patak. To je, jako, sorry, jakoby, tady tohle nemám rád, že dej to. To byl gaslighting jak svin, úplně šíleně. Jakože tady tohle, že tak to dej na charitu, nebo celkově jako věci ohledně charity jsou. Teď jestli kámo Handy řekne, že to je pravda, že to je píčvina, že jsem to řekl, tak si bude naprosto zát do huby, co řekl předtím. Však smlouva je společná, no. Ale ne ukázat veřejně, ale mezi sebou, no jasně kámo, že jsme to chtěli vidět mezi sebou. A když to, tak my jsme to chtěli kámo vidět. To nebylo kámo vidět, jakože, aby to ukázal do éteru, jak tady přijde gamer, to je výborný point. My jsme kámo nikdo nechtěl, aby to ukazoval kámo veřejně všechny ty faktury, co tam dostal. My jsme chtěli, aby nám ty faktury poslal, aby jsme viděli, kolik z toho vydělává. Výborně. Tak do toho máte vidět, pokud je problém, ano kámo, tady píše gamer kámo, do píči. Jakože... To prostě takové jako pichlavé téma, pojď, že... Taky víš, co tak je. Tak to dej na charitu, a ty si říkáš, já to nedám na charitu, protože jakoby ty prachy jsou jakoby v uvozovkách moje. A prostě já se s nima budu rozhodovat, co já s nima udělám, jo. Jako ta charita je fajn, ale prostě nevždycky ty prachy musíte dávat na charitu, jo. A s charitou tam jako byly plány, že jo. No jasně. A to, tam se asi dostane ještě Big E, takže to kámo, mě nejlepší je kámo, že on říká, že tam byly plány s charitou, a když jsem mu já řekl v tom prvotním videu, že ať to dá na charitu, tak on v tom druhém videu řekl, že já jsem plný čurák, že to chce dát na charitu. A teď... Řeknu potom. Andy změnil celou kruhu a přidal do... Ne, já jsem ji nezměnil, v tom jsem moc nefiguroval. No, ale působilo to tak. Jo, to tak působilo, jo, jako i pro nás. No, tam bylo, že jo, prostě... Freshman is Vision se mi líbí krásný, krásný přirovnání. Jak udělal ten přeliv, to se mi líbí, Big E, dobrý Andy. No, tam prostě byl problém v tom, že jsem si jakoby nechával převzít ten projekt, že jo. Prostě od Kuby a jeho kamošů. Což vlastně je docela paradox, protože ty jsi do toho jako s náma nechal kecat, a pak jsi to nechal celý převzít úplně prostě. Já jsem z něj byl úplně vycákaný, já jsem z něj, v něm viděl takovou tu bratrskou figuru, že... Starší, zkušenější, jo, no, ještě umí mluvit, prostě umí se prezentovat, já jsem v něm fakt viděl, že mu můžu věřit, to byla ta největší píčovina, že jo. Já jsem si právě řekl, že hele, fakt mě to nebaví, působí to jak reboot Top Gearu, ale nikoho to nezajímá, je to na hovno. No jasně. Tak ještě Urgova, ať mu ten kanál předám. A to je hlavně pod tvým e-mailem, ne? Jo, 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 já bych mu to, no ono se to dá, jako. Všimáte si toho, kámo, že všichni kámo, co chtěli jako něco, jako od Handyse, jsou kámo, to je špatný. Tím jako nechci jako tady kámo zachraňovat patáka kámo, jako vůbec ne. Ale že kámo, všichni co něco chtěli udělat s tím kanálem, tak jsou ty čuráci a Handy si vlastně ten dobrý. No, předat kanál. Ale proč bys to dělal? Prostě chtěl, ať mu dám ten kanál, že to nemůžeš udělat, lidi by byli strašně smutný, tohle. No a když jsem mu ho s tímhle poslal do prdele, tak řekl, že hele, tak my to založíme jako novej kanál. Mně se tak líbí kámo, že když se mu to hodí, tak tam dá ten screen. A když se mu to nehodí, tak tam ten screen nedá. To je úplně stejný jako ty prvotní reakce, co on dělal. On se vůbec nezměnil. On se seriózně vůbec nezměnil. To je jednak u jedný to, co dělal předtím. No, tak nám pošli ty peníze, co tam jsou našetřený. Ať máme z čeho začít. A v ten moment jsem si řekl, OK, tady jsem dožnul bullet. Tady jsem dožnul bullet. Patak, vole. Ježiši mare, kámo. To ne. To ani nevím. To je hrozný. Jako já proti Kubovi nic nemám, víš co, prostě. A podle si to je pravda, tak jo. Ale... O tohle to není o komunistka, čím všemu, už to už je čistá jako... To už je greediness, no. Je jako... Já ti fakt ukážu jako dítě, ty vole, no. To tam, já jsem mi to docela vyhrotil za to, jo. Protože imagine prostě říct, že hej, tak pošli mi těch 50-60 tisíc, že mi to začne bez tebe. To je, kdybych já zavolal, já nevím, to je, kdybych já tady za někým přišel random, že třeba s Morim jsme točili video, jen tak, a najednou by se to jako hodně rozjelo a říkám, hele, pošli mi prachy a potřebám točit své video.
Svým způsobem je to dobrá analogie. Taková, ano, to ano. Podobný. No tak to, no, to je ono. Takže jako tam jsem si řekl, OK, díky bohu, že jsem to podchytil. Chálo. V uvozovkách brzo, sice už bylo úplně nejvíc pozdě, ale mohlo to dopadnout ještě hůř, jo. A my jsme na ty videa koukali, vždycky reagovali jsme na ně jako mezi sebou. To bylo hrozný, my jsme všechny ty videa natočili jeden den. A hrozně jsme z toho neměli vůbec žádný vibe. Ne, jako, ne. I všechno nás jsme se na to koukali. Vem si ty lidi, co tam byli, tak jo. Za tohle nás vyměnil, jo, vole. Jo, jako. Za futry. Úplně. Však byl jsem tam já, Paták, a pak tam byl Tadeáš. Mně se líbí prostě to přirovnání freshmeni zvyše. Jo, jo. Totálně to se. Ten Tadeáš, jak tam byl, tak to je kamoš, to mám rád, to je frajer, tohle, ale pak tam byl ten Fimi, tak s tím jsem se viděl po druhý v životě, když jsme natáčeli, ale jako poprvý v životě jsem s ním failil. A jak tam byl ten Bolek, ten... Já jsem ho viděl poprvý v životě v ten den, co jsme šli natáčet, že hej, je, špatně, je to můj kamoš, prostě přijde ho do freshmanu. Jo. Takže Kuba si sestavil vlastně svoji vlastní crew, jenom pod jménem, co prostě jsme vybudovali. Takový freshmani z hůru trošku vlastně, takový freshmani jako prostě underground. Brněnská verze. Brněnská. Prostě to, tam už stačí to. Jsme Praha, vole. Jo, Praha, Brno, no. Brněnský freshmani, to nechceš. A taky to mělo, že desetinový zhlédnutí. To taky, protože nikoho to nezajímalo. No. Boťo, ty vole, kámo, jako nevím, no. Jakože fakt, ty vole, cool story, Bob, kámo, jakože... Já byl v hodně, kdybychom my udělali třeba i ty košíky vymrdaný. To má 200k. Co 200? 500. To asi jo. Protože my bychom nejezdili jenom tamhle na uličkách, vole, my bychom to, bychom s těma košíkama třeba, vole, jezdili aj z kopce, já nevím, vole. Ze schodů, vole, na smíšku. Vy jsme jeli s Bobama, vole, ze schodů. Prostě, kdybychom vzali... Mně se líbí, jak říká, že my jsme jeli s Bobama ze schodů, to jsem jel já tehdy, vole. To je jako jediná, to je fakt jako věc, kterou ty píču, jako se fakt, kámo, stydím, vole. A někdy, když si, kámo, na to dneska vzpomenu, tak jako fakt jako si říkám, ty vole, jsem fakt idiot. Jsem tedy fakt sjel eskalátory v obchoďáku na Bobech. A jakože do dneška, kámo, si říkám, že jsem byl, kámo, fakt kokot, jakože fakt kokot. Ty videa? Z eskalátoru. Ano, ano. Přesně, to je náš styl. Tam prostě nebyl problém v těch videích, ale v té crew, v těch lidech. No, jasně. Kdyby se to udělalo v naší seskupení, tak ty videa jsou teďka hlavně my jsme točili, no my jsme hlavně točili takovým stylem, jakože něco jsme viděli, přišeli handy s nápadem, nevím, vole, jdeme sjíždět, to je eskalátory a všichni, OK, dobrý nápad. A nikdo to nebyl. No ne, to se mi nechce, tohle je to jenom, OK. I to kouření alkoholu, že jo, šipky na ruce. Jste spíš uňáči. Byly hrozně prokletý videa, tyhle, když se takhle znažovala. Mísat má injuries, propíchlej prst doteď. Údajně někam celkově zmizelo pár set tisíc a možná až půl milionu korun. Píče, kde to berete to info? Kdo přišel s tímhle hoaxem, vole? Mory určitě. Ne, já nevím, jestli Mory, ale prostě celkově. A nebo reakční kanály. Nebo reakční kanály, jo. Kámo, protože tam je to hrozně jednoduchý, kámo, si spočítat. Sám tady řekl a odkejval to, že dobrý měsíce jsme vydělávali přes 100 tisíc měsíčně. Freshmeni jeli přes půl roku. Horší měsíce jsme měli 50-70 tisíc měsíčně, kolem toho nějak. Plus jsme měli spolupráci s Mobile Foxem, spolupráci s Wargamingem, spolupráci s KFCčkem. Ať chceš nebo nechceš, kámo, prostě vždycky se dostaneš k vyšší částce než půl milionu korun. Samozřejmě nezdaněný částce, ale vždycky se tam dostaneš. A je to, kámo, jedno. A pokud, kámo, i teď Doktom nevidí to, kolik ten kanál mohl vydělat za ten půl rok nebo tři čtvrtě rok, co jsme to dělali, tak se omlouvám, Doktome, ale ty jsi, kámo, fakt slepej člověk v tomhletom. Jsi fakt slepej. Kanál za jeden den nazbíral na videu 216 tisíc zhlídnutí. 216 tisíc zhlídnutí. Víš, kolik je to kurva peněz? Moc dobře si pamatuju, kolik jsme tehdy dostali peněz za ten Mobile Fox. Moc dobře si to pamatuju. Když to, kámo, spočítáme ještě s tím Wargamingem, který si taky pamatuju, dostaneme se tyhle na takovouhle částku. Říkal to tehdy Checkout, říkal to tehdy Rady. A vždycky všem vyšlo průměrný číslo od 500 000 do 700 tisíc korun. Takže lidem, který se tímhle tím živí, dělají celou dobu reakce, samozřejmě zaujetý, jak říká Handys, tak prostě jsou úplný idioti a vlastně ví úplný hovno. Já, kámo, nevím, jako co k tomu říkat, jakože fakt nevím.
Jo, reakční kanály podle mě vždycky mají nějaké takové to svoje special info. Inside info check. Inside to, info, ale jakože hodně věcí tady v tomhle videu je dost zavádějících. Ano, jo, ano. To je i ten důvod, proč jsem to poprvé to video od Bigho nedokoukal, protože mi prostě štvalo, že tam prostě jako nebyli. Jako jsem se taky nedostal na poprvé. Taky ne, já to video tady vidím po druhý. Jo. Takže je tam dost jako nesrovnalostí. Hej, ale lidi, jo, vy co děláte takovéhle videa, vy víte, jak se jmenujeme, vy nám můžete kdykoliv napsat, hej, dělám video o freshmanech. Ano. Co se dělo potom, můžeš mi dát nějaké informace, co se dělo v tomhle období, abych to měl nějak lepší, ale prostě... Ale bacha, ono to nepomůže. V tu dobu, když byla ta kauza, tak já jsem si psal s Radim třeba 3 hodiny. Jo, myslím, že jsem mu nějaký screeny posílal a takhle. Celá ta konverzace úplně vníveč, absolutně nic z toho v té... Protože kámo, pak Rady přišel na ten stream, ty vole, s Checkloudem. Tam se dali jasný fakta, vole, já jsem řekl ty věci, tady tam řekl ty screeny, co si posílal, a prostě jsme se všichni řekli, že ty jsi ten čurák. Jako ještě, kámo, tam nic není těžkého na to pochopit. Všechno se to posral ty, všechno se dosralo kvůli tobě, a toho, kámo, já nevím. Screeny, které se mu hodí, je to tak, kámo, screeny, které se mu hodí, je to tak. Bohužel. No, ty pičo. Čau, co je? Hodný kamarád ten Botman, ty vole. S padáčkem, fajn, vole. Takhle vypadají kamarádi Handys, jenom bych ti chtěl říct, který nemáš. Teda, pardon. Jirák si nezmínil. No jako jasně, kam to něco to je. Teďka jsem nepochopil, jak jsi řekl v jednom videu, přesně video, konec freshmenu s kroužkem, aby ukázal všechny faktury a tak dále. Nevím, jestli si to v tu dobu myslel, aby je ukázal všem anebo jen vám, protože tam nebylo řečený, aby to ukázal vám anebo všem a před nějakou dobou si řekl, že si nechtěl, aby je ukázal do eteru, ale jen vám, což z toho tvého videa jsem pocítil, že si chtěl, aby ukázal faktury všem, jen se ptám, jak to teda je myšlený, abych nemlel pak hovna, Kámo, samozřejmě jsem chtěl vědět, aby nám poslal faktury jako nám jako lidem. Pokud se jako bojí jako ukázat faktury, vole, jako na veřejnosti, že tam jsou třeba údaje, tak se dají samozřejmě zamazat všechno, tady ty píčoviny. Ale tam bylo o to, aby jsme věděli, kolik tam fakt je, aby jsme se nehádali. A ať je to, kámo, do éteru nebo ne, ať jsem to myslel jakkoliv, jako za mě jsem to myslel tak, že jsem to nechtěl do éteru, protože, kámo, prostě jsem tehdy bral fakturu, ty vole, věc, která se nesmí ukázat, vole, samozřejmě, že dneska vím, vole, že fakturu můžeš ukázat komu chceš, vole, protože každému to může být uprdele, kolik ty vyděláváš nebo něco takového. Takže tehdy jsem si, kámo, fakt myslel, že fakturu nemůžeš ukázat na veřejnosti. Takže jsem tehdy si doopravdy myslel, vole, to, že chci, aby nám, lidem, co byli ve freshmanech, ukázal tu fakturu. Aby nám ji ukázal, aby jsme si, kámo, prostě důvěřovali a tak dále. Protože jsem si tehdy doopravdy myslel, že fakturu nemůžeš ukázat veřejně. Což, kámo, idiot, nebo jako... Ale tam je zase o to, že tady třeba teď Handys o tom přechouku mluvil a že abych to ukázal do éteru. Tam je zase o tom, že ty vole, on zase řekne jakoby to, co se mu hodí, kámo. Že prostě ani ho nenapadlo ty vole tady říct jako, nebo ukázat to na videu. To tam neřekne v tom videu. To tam neřekne. Nebo aby nám to poslal. To neřekne, pardon, takhle jsem to vyslal. To on neřekne. On prostě řekne to, co se mu hodí, kámo. A je to, kámo, jinak to jako, kámo, nejde říct. Jinak to nejde říct. Ty mám mystery boxy. Já mám 3 roky staré video a 3 roky na ty mystery boxy nikdo netýpnul. A teďka se to hrotí. A po 3 letech Janek Hrubeš dal bu. To je hovno. Víš, co je fun fact? To tolik to ani nevydělalo, ne. Si myslím. Trošičku pod tím. 460. No, naposledy, co jsem to viděl, tak 370 tam bylo. Jako úplně čistýho, ještě před jako... Zdaněním. Ano. Tak to si myslím, že bylo přes 500. Jo, ale po zdaní třeba tak 300, 400, ano, no. Ano, ten úplně jako super čistý, fakt jako to, s čím jsme... Zdaní třeba tak 300, 400, ano, no. Ano, ten úplně... Přesně to bylo 465 516 korun. Jenom z YouTube. Nebereme donaty, nebereme spolupráce. Stopro. Tak jenom, kde tady ty reakční kanály lžou? Kámo. Jako já nevím. Jakože, zase do koruny. Jo, on to má do koruny, kámo. On to ví. On to moc dobře ví. Kámo, a teď mi řekni, co před 1 minutou v tom videu říkal, že kde to vzali ten 500 000, teď ti tady ukáže částku z YouTube. Bez spoluprací, bez donatů. Tohle je částka z YouTube.
500 000 korun. Kde jsou ty procenta? To není ani 1%. Já jsem dostal ten litr, teda to, ty procenta z těch YouTube videí. Já jsem dostal litr. Takže kolik jsem dostal, ty vole? 0,04%? Kámo, tohleto video, co vydal, je neuvěřitelný. Já jsem, kámo, v životě slyšel víc lží v jednom videu. A kámo, víc nasrání si do huby, než kámo, když jsem kdykoliv co viděl. Neviděl jsem. On to má na koruny. Ano, on to má na koruny, on to ví. On to ví, kámo, samozřejmě, že to ví. On má faktury, který neukáže nikdy. Tohle je jeden velký self-report, je to tak, kámo? Ano, to je tak, ano. Ty jsi ale neměl dostat procenta celku, ale procenta z 50%. Já, kámo, jakože, když tady tu reakci dokoukáte a pak si řeknete přesně to, co tam on říkal, kámo, tak musíte, kámo, mít v hlavě ten red alert u každý, kámo, druhý minuty toho videa, že to je píčovina, co říká. Prostě Handy si se redohli, ale hrozně. Jako super čistý, fakt jako to, s čím jsme mohli kompletně pracovat. Ale chápu, že jako 500 tisíc na tom videjku vypadá hezky to číslo. Je to krásný číslo. Je to krásný číslo. Je to nádherný. Ale rozhodně BG zase mohl s nám napsat. Ano. Hezky se to říká, že podílal je o půl míče. O půl míče, ale přitom z toho půl míče se investovali videa. Jo, jako reálně každá korunka vlastně skončila buď ve videí. Technika, kámo, my jsme nikdy nekupovali techniku, protože jsi vždycky používal, kámo, Handysova technika. Ano, uznávám, to je na píču, že se používalo, ale kámo, jako, tak to bylo. Já jsem z toho úplně vygumovaná, a kámo, to je přesně ono. On to, kámo, dělá fakt jako pro malý děti tady to, kámo, vysvětluje. Pro malý děcka, pro jeho, kámo, komunitu, aby mu odpustila. Pro jeho komunitu, která kouká na Hello Neighbor. Já nevím, jestli to furt točí, nebo ne, kámo, to asi je mrtvý ta hra, ne už. Ale kámo, když mluvíme o té technice, potřeba bych jen si, prosím, z mých procent teda zaplatit aspoň kameru, jo? Děkuju. Jsem tam sám psal gamer, kámo, počkej. Tak, kámo, gamer píše, kámo, mega vtipná zpráva. Tak jste si pronajímali jeho techniku a v tu dobu a celkem to dalo cca 500 000. Kámo, hele, jestli to takhle je, tak jako v tom případě jako byste nám jako proč hrotit. A nebo ve žrádle. No nebo jako ty znám pak taky poslal lola. To je potom ten jakoby zbytek, co tam, to bude určitě zmíněný v tom videu. Tady se mě líbí, jak se využil to moje milý to. Milý tady. To jsem scénil. Kámo, tohle byla další kokotina, vole. To vím, že i táta mě za to vyhlásil. Jak za tenhle stream, tak i za není. Na showmany ještě vyšlo video, kde seděl on, Tadeáš a Bolek. Ani já jsem tam prostě nebyl. A tohle to a tamto video, za tohle mě i táta zbysil, že vlastně on přebral prostě ten projekt a stal se mluvčím toho projektu. Táta měl dobré rady. On si prostě řekl, že bude mluvčí toho projektu. On ze sebe dělal, kámo, jak kdyby byl generální ředitel freshmanu. A to je na tomto, na tom jeho... Oh, ty píče, kámo, se vždycky líbí, ty vole, že všechno, kámo, co... Prosím vás, nezapomeňte na to, co se stalo. Pokud někdo nevíte, tak se koukněte, kámo, na Radyho, koukněte se na Čekloboda, koukněte se na Dukloka. Jo, tady ty lidi, co tehdy dělali, kámo, super content Rady a Duklo, kámo, dělá super content do dneška. O Čekloudovi, vole, se dneska můžeme trošku jako polemizovat, jo, jestli dělá dobrý content, ale jakože na tu dobu tehdy dělal jako fakt dobrý content, můžete se to podívat. Můžete si, kámo, říct, že to, co tady dneska říká, tak je, kámo, prostě, já nevím. Kámo, já jako, už tady na to asi dneska reaguju, vole, 16:00, už jsem jako čekal za stará, ale ty píčo, jako sorry, ale fakt mi to sere. Trade charakteru je na hovno. On prostě... On to chtěl přebrat pod sebe. On se z toho snažil získat podle mě největší sos ještě než my. Samozřejmě. On prostě chtěl být, kámo, headquarter toho. A mlel ale hlavně, my jsme udělali video, já jsem dělal video podle mě Milý Handysy. Jo. Kde jen tak jako jsem prostě, to bylo mezi ty tebou a mnou. Ty jsi do něj opřel. Ale jednou větou ve stylu, jakože jednou větou a hned mě volal třeba třikrát a psal mě, že hej, já chci být s tou v pohodě, tohle, tak pak vznikl vlastně úplně to stejně udělal s Morim a právě takhle vznikl ten záběr, tenhle ten stream, kde se nám to asi snažil nějak vysvětlit, nevím, něco takového, ale už si to nepamatuju. Já taky ale vím, že tam mám jako taky sračky. Ale už si to jako nepamatuju.
Jenom jsem teď chtěl říct, že Enis řekl, že ten tam taky mlel sračky a před chvilkou říkal, že neviděl žádnou reakci. Jenom to vole, to je úplně v klidu, kámo, jakože když už máš úplnou strače, tak proč jen, kámo, ještě víc nenasrat? No, v tu dobu, v tu 3 roky dobu spát. Asi jakože, já už nevím, jak, co jsem tam říkal, jak jsem, jaký vztah jsem tam s ním měl. Teď úplně asi už bych si s ním asi tu ruku nepodal, nevím. A tak, no. Teď nevím, jestli to byla mystifikace ze strany Kuby, anebo jestli Big E dělal malý research, ale ty věci jsem zařizoval, ještě než jsme se rozpadli, že jo? Akorát se to dofinišovalo, až když už to bylo prdeli, no. A ty pak i... No, ty jsi měl pak ale nějaký jako pauzy vlastně, že pak jako vlastně byl v pohodě. Jo, a nás tak... taky pak sralo, že vlastně jednou se stalo, že jsme přijeli. Byl jsem ho. Tybe, ty jsi ho dobil? Jako jsem mu dneře říkal, nevím. Čet jebe! Dej mi klíče, nebo ti to je rozsekám. Víte, co to je, čete? Já vám to trošku líknu, jo? Spadlo mi to na podložku! Bozmene! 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 Spadlo mi to na podložku, Bozmene! Podívej! Podívej! To se vidí. Mlady. Nazdárek, panáčku. Čum! Vidíš to? Pojď, jo, pojď sem! Já to musím sebrat. Dobře, seru na tebe, ty čuráku. Já rozetřel ten cír. Ono zůstalo. Byli na natáčení, ty jsi řekl, no, dneska to nějak jo, to jsme nic za to neprobírali tohle, že vy jste třeba přijeli a nakonec se netočilo nic, že jo, protože jsem byl nějak... No, jako pro mě pohodě. Tak, tohle můžu rozebrat tady to, co teď řekl Handys. Vy jste přijeli na natáčení, nakonec se nic netočilo. To rozeberu. Ten Adil dám velkou i webku, protože to je jediná... To je ten večer, co jsem dostal největší pohyb ve svém životě ohledně kamaráda, jo? Už jsem to říkal, pokud si to pamatujete. Tehdy jsme přijeli, kámo, tehdy měli Musicr, tehdy ještě měli sraz v Hradci Králové, někde v nějakém obchoďáku, už si nepamatuju, bylo to kousek za Hendysovým barákem. V obchoďáku tam jsme tam šli. Byl jsem tam já, Doktor Misat a myslím, že i Vítek. Došli jsme tam. A byl to super den. Oni mi řekli, ať přijedu, že budeme natáčet, že to je v pohodě. Říkám, OK, tak prostě na normální natáčecí den. OK, úplně v pohodě, dobře. A let's go, tak jsme tam šli. Celý den, kamo, super, bavili jsme se, smáli jsme se, jedli jsme spolu. Dokonce jsem se tam potkal i Minu, tehdy jsem se s ní pozdravil. Ty vole, pro mě ty vole, haha, jeba jako kotmína, jebe ti. A pak jsme šli domů, bylo to v pohodě a Handy říkal, že dneska jako asi nebudeme točit, že už je dneska pozdě a všechno to. Vibovali jsme tam, kamo, celý den. Prostě jsme si povídali všechno v pohodě. A kamo, Já jsem tam jel třeba 3 hodiny, protože tehdy jsem tam jel z Prahy, protože mi nejel autobus přímo z Pelřimova tam, ale jel mi do Prahy a z Prahy do Hradce Králové. A tehdy to bylo třeba 3 hodiny cesty. 3 hodiny cesty jsem tam jel. 2 hodiny cesty, tak nějak. 3 myslím si, že. Tak jsem tam jel, dojel jsem tam. Tak jsem tam byl, říkám super, teď jsme tam vibovali celý ten den, vole, říkám, kámo, to je super, vole, konečně, jako, že to je super, budeme dneska něco točit, to je dobrý, netočili jsme, říkám, nevadí, netočíme, vole, tak prostě, co, jako, tak prostě dneska budeme vibovat spolu, dáme si třeba pivko, vole, protože Handysův táta je jako jeden z nejlepších osob, co jsem kdy poznal, protože vždycky, když jsem přišel do studia, tak mi hned nabízel pivko, úžasný člověk, a a jsem říkal, tak si dáme třeba pivko, nebo dáme panáky, nebo někam zajdem, ty vole, dáme nějaký dobrý jídlo, budeme felit někam to. A říkám, dobrý. A my jsme vždycky byli domluveni s Andysem, že když přijedu, tak tam budu u něj spát, že jo. Protože logicky, kámo, jedu tam 3 hodiny, tak jako asi ty vole, třeba stávám v 10, 3 hodiny tam jedu, tak prostě tam budu ve 2, v 1 tam budu. Teď jsme tam byli, vole, ve 2 začínal třeba tam... Music crew a tady ty píčoviny. Tak jsme tam byli třeba 3 hodiny, 4. Pak jsme šli domů, to třeba trvalo 30 minut. Tady ty píčoviny prostě se sešly. No a pak začala být 8 hodina, my jsme začali mít hlad. 8:09. A tak jsme šli, kámo, jediný co bylo otevřený, my jsme si nechtěli nic objednávat, protože prostě jsme řekli, že škoda peněz a že si něco dojdeme koupit jenom na snack. Tak jsme šli, kámo, k Vietnamcům a koupili jsme si tam prostě jídlo a jdeme zpátky. Já říkám, kámo, to je super, vole, tak dneska zakalíme, budeme tady spát, kdo tam dneska bude spát u tebe. Já jsem vždycky spal v jeho studiu. A on.
třeba v 9 hodin večer mi říká, no jo, ale ty nebudeš dneska spát. A já, co? On, no já, ty dneska nebudeš spát, jakože můj táta to zakázal, že tady nemůžeš spát. Že tady nemůže spát hodně lidí, jakože víc než ty vole jeden člověk tady, kámo, nemůže spát. Imagine, jakoby ten večer tam spali tři lidi, jako u nich baráku, jo, jenom jako, to je jedno, jo, jakože. A říkám, aha, dobře, tak ty vole, to jsme mohl jako říct do píči, jakoby trošku dřív, vole, že to, vole, jsem byl, kámo, nasraný jako kokot. A tehdy jsem jako říkal, kámo, prosím, vole, můžeš ještě zkusit promluvit, já jsem, kámo, fakt prosil. I tehdy se mě zastal, myslím, že Misat se mi zastal a říkal, vole, hele, tak zkus s tím tátou promluvit, vole, jestli jako tam nemůže bejt, protože, kámo, fakt jsem byl třeba, nevím, kolik to je, kámo, 3 hodiny prostě od domu, byl jsem 3 hodiny, kámo, od baráku. Sám, kámo, jsem neměl říčák, když jsem měl říčák, to neřeším, víš, tak si nasedeš do auta, jdeš domů, nebo přispíš v autě, jako v pohodě, já jsem neměl říčák. Já jsem měl třeba 6 000 korun na účtě, neměl jsem říčák, neviděl jsem, jak fungují hotely, neviděl jsem, jak fungují autobusy skoro, neviděl jsem, jak funguje, ty vole, vlak. Já jsem autobusnicky jezdil, že jsem měl IDOS, a tak jsem, kámo, hned začal hledat, vole, jestli jede na IDOSu, kámo, autobus. No samozřejmě, kámo, autobus nejel žádnej. Autobus nejel. Jel, ale jenom do Jindřichova Hradce. Ne, Jindřichova Hradce. Jel někam do Pardubic. Říkám, no jo, a kámo, to si jako nepomůžu, jako v Pardubicích. Co budu dělat v Pardubicích? V Pardubicích. A tak říkám, do píči, co já budu jako vlastně dělat, kámo, já dneska prostě budu spát někde jako venku. Já nemám kde spát, já jsem úplně v píči. A tak jsem jako, fakt jsem, kámo, tehdy, pamatuju si, že i Mista se tam promlouval, myslím si, možná, že i ještě třeba asi Vítek, nevím, nejsem si jistý, vím, že Mista to byl 100% a že mi říká, kámo, tak prostě ho zkus se zeptat, kámo, prostě promluvit si s tátou, že tam prostě bude spát dneska, jako on nemá dneska kde spát, byl tady celý den a tady to. A Hendis prostě řekl, že ne, že to neudělá. A tady to, asi pochopíte, že tehdy jo, táta na to vůbec neměl žádný, nic nikdy neřekl, protože kámo, jaký dospělý člověk by vypustil kámo 18letýho kluka v 10 hodin na ulici večer. Jakože nikdy bych to neudělal, já za sebe sám. A právě proto říkám, že z jeho tátu jsem vždycky vycházel v pohodě, vždycky mi dával pivko každý den. Byl na mě hodnej, vole, vždycky si se mnou i povídal úplně v klidu a najednou vlastně jsem dostal od něj jen tak z ničeho nic kudu dozad. Ale to je jako, a tak jsem jako říkal, OK, v pohodě, dobře, tak jo, tak jsem prostě začal hledat, kámo, a našel jsem jediný, co mi jelo, úplně poslední, kámo, vlak, který jel z Hradce Králový, jel do Prahy ten vlak. A já jsem říkal, dobře, z Prahy jakoby aspoň něco, aspoň třeba tam prostě bude jako větší bezpečno než v Hradci a tak dále. Tak jsem tehdy na ten vlak, fakt jsem odešel z toho baráku, Hendis mi tehdy zaplatil, to můžu klidně říct, to zaplatil mi Bolta nebo taxíka. Já jsem mu, kámo, tehdy potřás rukou, ještě jsme se, kámo, obejmuli, protože jsme byli, kámo, fakt kamarádi dobrý. A obejmuli jsme se a pustil mě pryč. A já říkám, dobře, tak prostě jeho táta to zakázal. Takhle jsem to tehdy bral, že jeho táta to zakázal. A nebral jsem to nějak špatně. Šel jsem na vlak, tam jsem samozřejmě nevěděl, co dělat. Já jsem jel poprvý vlakem, já mám schýzu z vlaku, moc dobře to víte, že kámo, nenávidím vlaky. Já prostě nenávidím vlaky, vole, prostě nemám to rád vlaky. Pojebaný vlaky. A tak jsem tam došel, zeptal jsem se asi 4 lidí, co mám dělat. Koupil jsem si, kámo, na posledních 5 minut, než zavírali, kámo, přepážku, jsem si koupil lístek. Tak jsem si koupil lístek a jel jsem, kámo, do Prahy, nastoupil jsem na vlak, pomohla mi jedna paní, byla těhotná ještě s dítem a s další slečnou tam byli, moc dobře se pamatuju, kámo, jak dneska. A říkali mi, tamhle to nástupiště, tam běžte, tam za chvíli bude stát vlak. Já jsem tam přišel, vlak už tam stál, já jsem tam hned nastoupil, tam už to bylo jednoduchý najít ten vlak, ale já jsem nevěděl, jaký nástupiště a tady to. Nastoupil jsem tam, seděl jsem tam, kámo, sám, v tom kupéčku a najednou přišla zpráva od kluků do skupiny, že mě vyhazují z freshmenů. A já, aha. A jediný, kámo, co mi přišlo jako na píču, mě jako sralo to, že mě za ten den tahli přes půlku republiky, vyhodili mě na ulici a pak až mi napsali do zprávy, že vlastně mě vyhazují z freshmenů.
Já jsem tam tehdy napsal, že proč mi to neřekli tam, že jsem mohl jít domů, ne? Jakože prostě jsem mohl jít domů v 6, vole, a mohl jsem být, kámo, dneska doma ve svý posteli a prostě mohli jsme to vyřešit, OK. Handys mi, kámo, napsal tehdy, a to mám, kámo, přísám, že mi napsal tehdy, že nechtěl kazit ten vibe, co jsme tam měli. Že jsme se žení měli dobře a že nechtěl kazit vibe. Nejebe, kámo, to tak fakt bylo. A já jsem říkal, tak jako jebetí. Napsal jsem, měl jsem tehdy asi 3 kamarády v Praze, tak jsem všechny obepsal, 2 kamarádi nemohli a měl jsem posledního kamaráda Dana, který do dneška celý ten příběh ví, který sem chodí, jmenuje se Dan Dadin, tady na streamu je tady největší sub, bavím se s tady tím člověkem od dětství, kámo, skoro ze školky, se známe, takže znáte ho, že sem chodí ten člověk. A tému jsem tehdy napsal a on mi řekl, jo kámo, klidně přijeď. Máme tady místo, klidně tady můžeš vyspat. Já jsem přijel do Prahy v 11 hodin večer vlakem. Přijel vlakem na hlavní nádraží. Vystoupil jsem, já jsem nikdy nejel metrem. Musel jsem zaplatit metro, musel jsem jít metrem, vystoupil jsem tam, musel jsem jít na autobus, na tramvaj, na autobus a z autobuse jsem musel. Nikdy jsem to nedělal, kámo. Nikdy jsem to nedělal. Já jsem byl tak v píči. Já jsem se tak klepal. Já jsem celou cestu tím vlakem, já jsem brečel, protože já jsem nevěděl, co mám dělat. Já jsem seriózně nevěděl, co mám dělat. A zeptejte se, kámo, Dana, až tady někdy bude, Dan Dadina, až někdy, kámo, já s ním prostě někdy ten rozhovor udělám. Ten slyšel ten celý příběh z toho dne, co se stalo, slyšel z první ruky a řekne vám úplně jednaku jedný, co jsem teď právě řekl já. Protože takhle se to doopravdy stalo. Za to jsem neuvěřitelně vděčný do dneška Danovi, že mě nechali u sebe přespat jeho rodina. Takhle narychlo, kámo, o půlnoci jsem přijel k ním. O půlnoci v 11 hodin jsem přijel k ním. A šel jsem si, kámo, lehnout. Ještě tehdy jsme si objednali, kámo, KFCčko, takže z toho vznikla, kámo, fotka legendární, kdy sedím úplně zlomenej ty vole s kýblíkem u sebe a jím si, kámo, KFCčko. Bylo jediný, kámo, co mi ten den udělal radost. Já jsem celý den byl s kamarádama, pak mě vyhodili z domu. Pak jsem se dozvěděl, že ty lidi vlastně celou dobu věděli, že mě chtějí vyhodit, jenom nechtěli kazit vibe. A bylo jim jedno vlastně, že já budu ten večer spát na ulici. A tohle vám odpřísáhnu, tohle se stalo. Takovejhle Handys je člověk. A jestli se mě ještě někdo bude ptát, proč já nemám rád Handyse a proč já se to s ním tady někdy chci vyříkat, tak je to kvůli tady tomu. Je mi, kámo, jedno peníze, cokoliv, kámo, ať si nechá ten skurvený 500 000, ať si, kámo, udáví. Mě to je, kámo, uprdele. Peníze jsou skurvený papírky, ať se to udáví, kámo. Ať se udáví, mě to je jedno. Čím víc máš, tím méně máš, vole. Ale tohle, kámo, chci já prostě vyřešit, vole. Tady to. Tohle si, kámo, stalo, tohle vám přísahám. Teď asi z hlavy bych si to nevymyslel, jakože až takhle na komplexní příběh před 3 rokama nebo 4, vole, ještě se svědkem, ještě s fotkou, kdy jsem tam měl, vole. To si asi, kámo, nevymyslím jen tak z prdele, že? Takže tak. Ať jsem byl jakýkoliv, kámo, jestli jsem nejezdil na točení podle Handyse, whatever, nejezdil jsem na točení. Ale vyhodit svého kamaráda na ulici v 10 hodin večer. Alespoň Handys dostal karmu. Asi tak, kámo, jakože já jsem za to hrozně rád, ať se mu nedaří. Já, kámo, mu to fakt přeju, ať se mu nedaří. Já to řeknu tady na rovinu, ať se mu nedaří, kámo, mě to je jedno. Mě to, kámo, fakt jedno. Mě jedno, co se tomu člověku stane. Fakt, je mi to úplně jedno. Úplně mi to jedno. Jakože chci, aby si se mnou tady sešel a řekl mi jeho stranu příběhu, kterou já mu zargumentuju úplně bez problému, protože prostě vím moc dobře, že já to dokážu zargumentovat. Já dokážu, kámo, argumentačně totálně dojebat. A on se, kámo, nikdy nepřijde. Ale to, že mu klesly čísla a jestli má, kámo, nějaký psychický problémy, tak jako já se omlouvám, ale já mu to fakt přeju. Tohle je naprostá karma tomu, co on udělal mě. Já jsem byl z toho několik měsíců v píči. Dojebal mě jak finančně, tak i psychicky. Ztratil jsem kamarády, ztratil jsem svoji, kámo, budoucnost, co jsem tam měl. A mi to, kámo, úplně jedno. Je to jediný člověk, co tohle někomu přeju. Nepřeju to ani ty vole svýho nejhoršímu nepříteli. Který já mám, vole. A prostě mu to přeju. A mi to jedno. Tečka. Teď se říkám, kámo, tady ten můj příběh. Asi si
můžete říct, ty vole, jakože asi jsem si tohle teď asi jako nevymyslel, kámo, teď najednou v hlavě. Takhle to je, chat. Takhle to je. Počkej, já zkusím zavolat kámo Danovi, počkej. Já mu zkusím zavolat. Ona píše, spíš? Ty vole, Dan asi spí, kurva. Já mu zkusím kámo zavolat, ale nevím, jestli mi to típne, vole. Značku T-Mobile. You are calling outside of the T-Mobile brand. Kámo, ten spí, na to seru. Nechám ho v klidu. Takže kdybyste někdy chtěli slyšet rozhovor tyhle s Danem, klidně to můžeme někdy udělat. Čet, já se omlouvám. Zbytek 10 minut tady toho videa fakt nedokoukám. Upřímně, je mi z toho zle, jsem nasraný jako kot. Tady tu reakci tady dělám asi 4 hodiny a... Je mi z toho fakt na píču. Tolik lží jsem nikdy od nikoho neslyšel. A hrozně mě sere to, že prostě přesvědčovat lidi o tom, co je pravda a co není pravda, kámo, hrozně těžký. A přitom, kámo, je to tak logicky, když zapojíte mozek u tady toho videa. Omlouvám se, čete, že to fakt nedokončím. Teď jdu vypnout stream, protože jsem, kámo, fakt na straně, měl jsem tady připravenou ještě spoustu videí na reakci. Použil to vůbec nedokončím, Ne, ani náhodou. Nemá to vůbec náladu. Tenhle člověk se mi hnusí, ty vole, vším, co dělá. A je mi to jedno, kámo, co si o mě kdokoliv myslí, že jsem, ty vole, úplnej čurák a tady to. Je mi to, kámo, úplně jedno. Já jsem se teď zase tak nasral, ty vole, že jsem se musel projít, ale tak asi tak na 4 hodiny. Čete, mám vás moc rád, díky, že tady byli. Užívejte zbytek večera a vybírejte se asi dobrý kamarády. To je asi všechno, co vám chci říct. Mám vás moc rád, díky, že při mě stojíte. Vy jste mě tehdy v tady těch chvílích jako podrželi. A musím říct, že v tady těch chvílích člověk, co mi nejvíc pomohl a co mu nikdy nezapomenu, i když se s ním teď nebavím, tak byl Marvex. Který mě podržel v tady těch chvílích a za to jsem mu neuvěřitelně neskutečně vděčný. A nikdy to nezapomenu. Nejsem kámo tady, který zapomněl na to, že ho vystřelil z Musa. Nikdy, kámo, na to nezapomenu. Ať je Mára teď co dělá, tak ať dělá, je mi to jedno. Ale nikdy mu nezapomenu to, že mi v tomhletom nejvíc pomohl na světě. Nejvíc mi pomohl. A to je věc, co bych hrozně chtěl říct tady to. Když už tady to děláme. Takže díky, Máro, pro tebe takhle. Doufám, že mu to někdo klipnete, pošlete. A tak no. Jdu kámo se na jízdu spát, prostě dneska na to nemám náladu. Nemám na to náladu, protože tady ty lži, kámo, poslouchat nebudu. Ještě pro Andise. Máš tady tu možnost se obhájit. Když já tady říkám lži ty čuráku, tady máš možnost se obhájit a udělat ze mě čuráka. Prosím, přijď. Máš otevřít dveře. Jednoduchý, ne? Čete, mějte se krásně, papa, ahoj, jste úžasný. Čauky, ahoj.